V neděli 10. března byla ukončena série promítání Bučovice dětem v kině Brigáda pro rodiny s dětmi. Trvala od 8. října roku 2023 a promítalo se jednou za měsíc. Postupně mohli návštěvníci schlédnout filmy Super Mario Bros. ve filmu Život kotěte, Největší dar, Webstrovi ve filmu, Titinu, Psí polárnici a Princeznu rebelku. Průměrně každý film navštívilo bezmála na 100 diváků a tak již dnes se mohou malí diváci s rodiči těšit na pokračování další série na podzim tohoto roku.